Tak pane předsedo, jak byste zhodnotil tu akci s těma studentama? Jaký byli studenti? Byla to dobrá diskuse. Otázka je, jak oni zhodnotili mě, poněvadž to je mnohem kritičtější. Jestli jsem je nenudil, nebo jestli je ty odpovědi v diskuzi neotravovali. Ale pro mě to bylo zajímavé. Naprosto. Ta diskuse by měla úroveň, alespoň ze strany studentů. Nepřišlo vám, že některé ty dotazy byly takové jako naivně radikální, ale jsou to studenti? Ne, to zrušení, kdy má být člověk radikální, když ne, když je studentem. Jsem byl taky. Jak vnímáte ten zájem této generace o vaši osobu? Mě to diví. Je, to nemůžu popírat. A vlastně mě to diví, proč je takový dědek starý jako já, zajímá mladé lidi. Ale je ovšem fakt, který jsem v některých rodinách pozoroval, že děti, kteří měli spory, potíže s rodičemi, se potom obrátili k dědečkovi. Tak jsem snad takový dědeček. My jsme mluvili se dvěma studentkama a ty právě velice jako pozitivně hodnotili to, že jste takový jako lidský a že vlastně ta generace tam nehraje roli. Co vy třeba, jak byste charakterizoval tu nejmladší generaci těch studentů, co tam byli, jako generace? To zajímá pro mě, že teď se probouzejí. Studenti by se zajímali o politiku a věci veřejné koncem 80. začátky 90. let. Pak samozřejmě všichni zaujali ten hospodářský rozvoj, první výlety do ciziny, první autíčko, všechny tyto věci. A zájem o politiku opadl. Pamatuju si, když jsem měl ještě kampaň do Senátu, tak většinou přišli lidi středního či staršího věku. A teď všude taky při kampani v těch hospodách všude najednou se objevují studenti a mladí lidé kladou někdy tvrdé otázky, ale je najednou tady zájem a to je něco velice kladného. Je na nich vidět, že jste pro ně jakousi nadějí. Vnímáte to taky tak? To je strašný závazek. Já vám něco řeknu, je to povědomé. Já doufám, že to může splnit.